Čus, vítejte u dalšího videa a opět s Peťou a sousedem. A zase si jdeme zahrát golf s přáteli a tentokrát jsem vybral mapu pod názvem Peklo. Takže jsme si dali větší počet šťouchů, kolize a větší čas. Jdeme na to. Udělal jsem si k tomu káves. Myslím si, že jestli nás nervovala předchozí mapa, tak tady bude stát za to podle názvu. A jsou tam zajímavý kukaně. Dobře, takže buď trubka, anebo jeden ze tří portálů. Mně se líbí ta rybička. Takže jsem netrefil nic, super. Ale když je nad portálem lebka, myslíte, že to bude správná cesta? Rozhodně. Ne. Ty kokos. Jo. Oh no. Tak já jsem úplně v nějakým jiném světě, ty vole. Hlavně to hodilo, no. Až u toho nebude úspěšný. No já si vzal toho kraba. Neříkej mi, že mě to tu zastaví, no vážně. Cože? Tady jako mám být? Jako vlastně nejtěžší. Nemám tady být, dobře. Tak to zkusím. Já nevím, jak se z tohohle dostat pryč. Mě to hodilo jakože úplně pod úroveň terénu. Když tak zkus zmáčknout R-ko. Jo, na 7. Dobrý. Ne. Jo, Peťo, tak tohle je velice zajímavé. Já byl na té lodi, co je vedle asi. Ne, nebyl. No ale tady to takhle rovně to poslat nejde na tu... To musíš šťouchnout o to za tebou, o to dřevo, že jo? Jo. No to je jasný. No plno? No plnou bych nedal, ale třeba 2 a něco. 2,5. A dál. To ti střelilo nějak divně, ne? Jo, počkej. Jo, já se nemůžu podívat volnou kamerou. Podle mě to nahul. No, přesně tak. A teď jdu na rovno, ne? No to asi... No... Skoro. A už máš jenom 10 vteřin. Cože? Ne? 5 vteřin. O, myslím si, že jsi se vystroukoval. Kolik si dal čistrouku pro jistotu? Hodně. Hodně. Máš přesně... Jo, 22. Au, to zabolí. Jo, a jenom 6 jamek, jo, mimochodem. Ale se nás karma najde. Okej. Hele, ten bubínek vpravo nebude jen tak. A... Peťa na to šel stejnou cestou. Aha. To nebyla ta správná cesta, popiť. Já zkusím bubínek. OK. Tak to byl bait největšího kalibru. Já vůbec nevím, kde je ta jamka. Jo, tady. Tak to jsem prosral. To mohlo být na 3. Na 4. To jsem debil. Mhm. Mě to vystřelilo z mapy ven? Vážně? Sousedy, jak to, že jsi zase na začátku? Protože mi to vrací furt na začátek. Jaj, to nejde trefit. More. Kolik máte kdo šťouchů? 6. Já taky. Do prkínka dubovýho.
To je, ale ty jsi dal na 6, Peťo? No, to? Vážně? Hej, co mi to dělá? Já jsem se buknul. Ty vole. Kam to vede ta díra? Říkám ti, pánu, zkroutování. A už máte jenom 15. Ne! Co to je? Už máte jenom 10 sekund. Do prčíc. Ne! Nelítej, stůj. Už máš jenom 2, 1. Do prčíc. Stůj! To je prokletý. To je já fakt peklo, hej. Já jsem jako většinou na karmu, ale že přijde tak rychle. Já jsem poslední, cože? Já dobrý. Proč se mi tomu nechce věřit? Jo, protože... Protože to má nastav. To si já se hej, Joši, ale to bylo tak popiko. A už tady totiž byl. Aha. Ty tady první hře. Jo, já už vím, kam to chci trefit. Já to chci trefit sem. Aha, ne. Tak se taky nepovedlo. Super. Sousere. Super. Jo. Cítíš ten náskok? No já ho mám ten náskok. Já tuhle hru necítím moc dobře teda. Hej, ale už toho začíná mít plný zuby, mohl bych se tam trefit. No. Střílíš tam? Protože když jsem střílel tam, kam ty, tak mi to prostě nešlo. No. No. Jo, ty jsi to přestřelil. No, ale už po třetí třeba. Jo, no. No. Máš štěstí. No ale 9. Ty krásu, hoši, nesmíte se, ono, ještě jsou 3 jámy, jo? Jámy, lbové. Mhm, proč je se námata? Mhm. To je takhle dlouhá jáma, tohle. Jakože tady zůstanu. Aha. Okay. To mi neříkej, že to je nějaký bait tohlesto. Ne, ale těsně. Já jsem tady, kde byl Petromil. No tak to je úplně super. To jsem úplně nadšený. Jak to, že jsem vypadl? Ty kokos, takový zbytečný hey. Šťouchy tady. Stůj ale, more. Kdybych tam zůstal, ale... No, to mi povídej. Ano, ano. Ne, jo. Tak to nevím, jestli jsem chtěl tohle. Uj. Ne, nechtěl jsem to, rozhodně jsem to, nechtěl jsem to. Tak. Hoši? Ne, tak tohle je fakt peklo. Jo. Peklo je slabý slovo. Kolik nemáte šťouchů? 8. Mhm. Tak to už, tak jsem stejně v pr. No to si děláš srandu. Už tam spadni! More. Já si jdem radši šťouh navíc. A ty to tam prostě pinknu na jistotku. Neee! Pět vteřin, dělej, poslední pokus, poslední pokus. Dělej,
Stoj, ne. Já tady cítím víru. Já bych se na to zvysoka. Já to už mám vyřešit. Vy jste šli rovně? Ne. Vy jste šli do portálu za sebou? Ne. Já jo. To jsem totiž udělal hned na začátku. Myslíš, že to byl dobrý nápad? Nevím, zatím mám 3 šťouchy a už jsem skoro v cíli. Jsem v cíli, 4. Jo, jste tady. Hm? Takže já jsem vám poradil, že jo, reálně. Ne. Já už jsem tam byl. Já dal nejdřív full gas rovně. Hej, neříkej mi, že to po tom Petromule tam dojede, hej. Mně se to zastavilo vždycky těsně před tím portálem. Hm, tak to se moc nestáhnu, nic. Poslední kolo. A mě nemáš už. Hm. To ne, no. Ta matematika je jasná. Tak to je výzva. A to není ale díra, tohle tomu já nevěřím. Jo, já vidím, co potřebuji. Debilní bedny. No jasně. Tak, to jsem chtěl tohle. No, to byl bait. No to snad ne. Tak na 4, no. Vy asi víte, kde už je ta cesta, co? Jo, soused už tam je. Není. Ty vole. Peťo? Je, to naštve. Hele jo, a soused teďka. Aha. Jo, ty jo, dobrý, hele. Tak schválně Peťa, jo? Sousede nestřílej. Jako mohl bych to tady teoreticky bych to tu mohl nahnat, jako no. Jo, jen tak dál, kluci, jen tak dál. No, jo, to mohli byste se vystrokovat, hele, 28 vteřin, to je pěkný. Nechcete si popovídat o něčem, jak jste se dneska měli, co jste dělali? Cože, Petr? What the fuck? Teď, aby se vystroukoval soused, to jsem doma. Jak to, že jsi tam projel? Kouzlo osobnosti. Hele, sousede. 7, 6, 5, 4, 3, 2, že bych byl druhý? Mohl bych být druhý, že jo? Nebo ne? Ne, no, nemohl. Nevím. Fakt nevím. Tak ukaž. Pojď mi. Ne! Ty děláš ovce, ne? Reálně. Ale tak hele, jsem v pohodě s tím, že jsme se sousedem první a Robin dostal nový. Jo, dobře. Hele, nicméně dal bych si v tomhle videu ještě jednu mapičku jako odvetku, co vy na to? Takže pokračujem, našel jsem mapu, kde se dá každá jamka dát na jeden šťouch a maximální počet doporučených šťouchů je 12, takže to tady zmenšíme na 12 a jdeme na to. Já bych dal klidně 10. Pak to tolik nebolí. No, hezký parčík, hezká arenka.
OK, hele, to, tohle jako fakt najedno jde. To jako co si budem. Tohle kdo nedá na jeden, tak je prostě lempl. Tak, takže kdo je lempl? Ono to šlo vpravo, jasně. Ono to jde i doleva, Peťo. Ale dá to na 3, to už je velká ostuda, Peťo. Takže na 4 to bude v pohodě? Ne, hele, 3 si dal. Je, rozumím, ty jsi to chtěl na začátku trošku rozhodit, jo? No tak pochopitelně, že jo. Nikdy ti to nechci dávat za dár. No, jasně. OK. No, tak to bylo těsný. Ale netrefil jsem se. A koukám, že vy taky ne. A ještě... Nechtěl jsi něco dodat? Ne, vůbec nic, že i když stojíte lépe než vy, tak to není úplně ono. No, tak na 3, no. Já 2. To se mi nelíbí, soused už má náskok na druhé jance. OK, tak tohle je prostě jenom o perfektním natažení. Což si myslím, že přesně takhle. Jo, tak to nebylo ono. Ne. Jo, ono to není kolize. Měla by být. Ne. Jo, tak na 2. Ne. Ty kokos. No tak to se mi stalo, že... Já, ty jako nehraješ, nebo... A jo, jo. To už bylo možná lepší vzít na okolo. No. Hele, já si myslím, že kdo tuhle tu jamku nedá na jeden. Ajajajajajajajaj. No, myslím si, že to bude opět zase vyrovnané. Mistr Lívanec. Ojojoj, mně se rozpárovala kamera, už to funguje. Ale nechytlo se mi to se softwarem. Jo, už. Dobrý. Drobný výpadek. Ale soused, pojď na 10, pojď. Kolik bylo vlastně maximum? 12. 12 plus 2, čili 14. To je velká smůla tohle. Tak jak jsme na tom? Jak jsme na tom? Pěkně. Pěkně. Hele, nic není ztracen. 18 zemek. No tak, super. No to mi... Já to občas moc hrotím prostě. No jistě, že... No jistě. Super. No! To jsi předváděl. To jste... Můžu mít takovou smůlu. Peťo, ty jsi to tam nějak... Líbí se mi, že jsme to nechali bez komentáře. Jo, úplně. Jasný, tady tomu rozumím. A já bych vám chtěl říct, hoši, že jsem se sice trefil, ale bylo mi to předplatný. A pak už ti to vyplivne do... Hej, no... No jako mělo by, ale... Hej, ale... co je s tou kamerou? Je. To cesta je. No, nechce to trochu líp jim. Co, sousedy, dej jiný bomby. Hele, ale kluci, takhle by to šlo. Já myslím, že jsem jako hodně levej. Ale koukám, že to zase tak hrozný není. Máš krásnou lodičku, sousede. Tak přesně takhle mě to zastavilo taky a teď mě to vyfluslo vedle. Tebe ne, ty máš štěstí, vole. No nic, tak aspoň trošičku jsem vás táhl, ale jenom o jeden a o dva. Žádná sláva. No hele, dobrý, 2, náskok nějaký je přece. No, pěkný, super. Jako zkusit to můžu, no a to tak všechno, co můžu. Tak jako jel jsem dobře, jenom jsem dal malou. A teď jsem to přestřelil. Tak ještě jednou a méně.
To... Ty kokos. Může ještě jednou. Ty vole. Kde je soused? Ja. Oni tady nejsou fakt ty kontakty. Do... Ty počkej, tady nejsou kontakty, jo? No asi ne, protože jsem tě chtěl vyšťouchnout a trefil jsem tě. A nebo jsem tak levý, že jsem tě netrefil. To spíš. No. Já jsem to mohl mít reálně o tři mín. Já jsem takový trouba. Čtyři, jo, na Peťu. Pěkný. Tak jo, jdu se soustředit. Jdu to jako hodně, hodně, jako... Ty kokos. No, tak to teda... What the fuck? Halo, Holinván, hoši, Holinván. Já jsem to říkal, že se jdu začít soustředit. No, pěkný. Tak to už na Peťu nebudeme moc ztrácet. Konkrétně asi jeden. Ano. Proč se k tomu vyjadřujete, kluci? Aha, tak víš jak. Jeden? Tak dva, matematika, no. Nic? No, pardon, tak jsme to nějak... Jsem přepočítal počítadlo. A to prosím jak? Jo, už to vidím. Má jako jednu... Jo. Už to vidím. Takže bych vám rád řekl, hoši, že to mám na hole in one. Aspoň doufám. Ano, je to tak. No. Zase nic, Peťo, neřekneš k tomu? Když se mi to tak pojednul? Jako... Je furt ztrácíš, bych chtěl na to dát. No, ale... Pomaličko, jistě, po krůčkách. Tak. Radši mě nebolí. Kde já mám? Tady to je jako úplně easy peasy, že? To se dá. Ty vole! Díru jsem trefil. Ale... Jo, sousedy úplně stejně. Tak jsme se tu hezky potkali. Čili míň. Peťa jede klasicky, koukám. Jo, tak přesně takhle jsem to mám udělat, no. Tak na dva, no. Peťo? Ty jsi morče nebo křeček? Oba dva. Je. Yeah. Peťo? Já jsem to totiž, já jsem tě viděl jako, že jsi sekl, víš? Já taky. On se tam nesek, jo? On s tím nějak prostě vychcel, no. Do prdele, ještě mi jednou spadne ta elektronka, ty vole. Tak. No, ši. Ale já bych to viděl nějak takhle. Soused pěkně. Ale já ne. Ty, Peťa taky jo. Tak to... Jakže vychází ty body? No, ještě máme spousty jamek. Nebo nic. Já to potřebuji udělat dramaticky až do konce, že jo? Yes. Holy moly. No, tak tohle vydej na jeden. Není problém, sleduj. Sleduješ? Tak jsem to nedal. Tak na dva. No, jak jsem říkal, na dva. Tohle bylo málo. To je napínavý. Je, Peťo. To si dělám. Cizí utrpení je tak nádherná věc.
Je. Ale klidně v tom pokračujte. Škoda. Teď asi o bodík povedeš, co? O dva. A o jeden. A o jeden vlastně. Jaj. To si hraje vlastní hru. Chybí nám tu Kuba. Soused si dal takzvané dřevno. Soused, je čas. A nebuď nervózní, jde v pohodě. Já jsem nervózní. Soused už měří pravítkem, vole, na monitoru. No vidíš, ale jak jsi to vyměřil. Ještě, že mám někde novou vejš, když tak. No, o jeden. Okay. Já to riskuju. Jo. No. Ne. Ty kráso. Sousedník. Děkuju. Tak to bylo perfekt. Takže je tady kontakt. To znamená, že jsem byl fakt levej, když jsem tě netrefil. Na tři. Jejku. To štíplo pěkně. Tady to bude rozhodovat, si myslím. Já už vím, odkud tu mapu znám. On jí hrál ment. Tak, pěkně, s citem. Někdy si myslím, že ta hole-in-one varianta není úplně ta nejlepší, ale nechci vám do toho kecat. Jako teď, když už jí mám skoro vychytanou, jo? Jo, já to vidím na vystroukování tím. Ale krásně si se vrátím. Tyjo, tedy by si vypadl z té mapy, abych se pochcel. Pěkně. Si tam ještě udělám baletku si tam ještě, no. Ježiš, to je náskok, že už se nemusím ani snažit, jo. Pěkný, stěna. Ty kokos, tak tady to jde jak na jeden. Jo. Tady je znázorněná ta cesta, no jasný. Ují, tak jsem vyletěl. Já jí přestřelu. Jasný. Punk. Hele, ono to fakt jde na jeden, ty vole, tak jsem to dal na dva, no. Peťa taky, pěkně. No znamená to, že se to moc nehlo, že? Jo, aha. Okay. A to jako jak? To jako tak. Takhle rozhodně ne, kluci. Já jsem tam byl skoro, no. Jel jsem po hrance. To znamená, že víc doleva. Takže tak třeba. Jaj! A spadl jsem na špatnou stranu. Co děláte, kluci? Už jsem tam, neboj nic. Peťo, spaš se. Je to dobrý. Od Peti se zase vzdálím, minimálně o jeden. Teď už o dva. Hlavně, že má duhovou stopičku. Tebe, Peťo, čas. Peťo, že tě rozrušuje ten donátek, co na sobě vozíš, viď? Donátek bych potřeboval, ale... No! No, sláva. A to šlo i na jeden. Nech, on je rád, že je tam na sedm. Hele, jak hezky. Ještě to napínal pěkně kolem dokola. No, o 10. Už si můžu vždycky vystroukovat, bu v klidu. Super,
Hele, zkusím si Holin Val variantu, ale zkusím jenom tak jako jednou, no. Nebudu to přehánět. Hele, ono se mi to povedlo, akorát jsem dal moc velkou, takže jsem na konci vypadl. Takže já ji zkusím takhle. Tak. No, stejně mi to tam nedělo. Tak na tři, no. No. Psí Mindy, jen to řekni. Tak to je velká, Peťo. Vítr odvané. To bude taky velká, Peťo. Nebude čověč. A ještě tě to zastaví, tak posraní, věď mě to taky pozastavilo takhle. Tak to jsem... To jsem zase nahnal. A tak jednu jsem vyhrál, teď budu dvakrát druhý, to si myslím, že je dobrý. Já jsem si vypl kameru. No to si jas. To už jsem si ji vypl, už to nefunguje. Tak co jsem chtěl? Ne, protože jsem ti chtěl odepsat. Miláčku. No, to nefunguje. Hrajete teď, pane? Hrajeme. Aha. Ale mě ta kamera přestala prostě fungovat, absolutně. Ještě ho to nechal? Jo. Nech, na tohle se podívám. Baterky jsou ubyty, že? Jo. Do prčic. Hrdík. Dobrý, jsem zpátky. Jsem zpátky, hraju. Vůbec nevím, co děláte. Hrajem. Jo, potřebujeme tu druhou, jasně. Tak to jsem se netrefil. Super. To tady všichni jedeme třetí dírkou? Jo. Ty vole, já jsem zase netrefil. Nevím. Já už dohrál. Aha. Kdo tam smrká? Já. No nic, hoši, tohle to vypadá jako very cool. To nemůže být těžký, ne? Uah, jo, dobře. Rozhodně ne. Stačilo dát. No to si děláš srandu, já to budu mít na tři, ty vole. Ještě, že už je to jedno, ty vole. Dobrý, jedu, pohodě. A ještě teď vyskuč vypadne? No úplně nedivil bych se, ty vole. OK. Já jsem No nic, dámy a pánové. Druhý Peťa, třetí soused a já s náskokem skoro 10 šťouchů vítězem této mapy. Děkuju vám moc za sledování, nezapomeňte si dát odběr a příště se na viděnou. Čego. Čego. Čus.